ale udělali jsme precedens a v té naší firmě zůstal, že my umíme extrémně rychle zařídit nemovitosti, že už jako prostě umíme, máme, teď už máme dneska ty dodavatelé zkušenosti, ale vždycky to máme tak nasáčkované, že my ten byt prostě, a když ho děláme na míru, včetně kolikrát i rekonstrukce koupelny, kuchyně, závěsy, záclony, prostě necháme si to ušít, tak to děláme v tak extrémním tempu, že kolikrát ty majitelé vždycky přijdou a říkají, to si děláte jako srandu, to je 14 dní nebo něco takového. Mm-hmm. Jo, jednou jediní majitelé nás oslovili, že 3 měsíce připravovali apartmán už a že furt to nemají jako úplně jako, že ještě to bude další 3 měsíce trvat. A tam přišel, já si dělám, no, myslím, že za 6 dní to nafotíme. Oni se nevědívali, jestli si s nich dělám srandu. To byli jako manželé, jeden pán